kouří takovýhle doutník a říká, tak letos to celkem šlo, přírůstky na dobytku dobrý, úroda výborná, holka si mi vzala milionáře, ale ještě by to chtělo kousíček štěstí. Lousne prstama, někdo zaklepe, tak jde otevřít tam pošťák a říká, hello Johnny, vyhrál si $100,000 v nějaký lotince, nebo co tam mají. Že? A teďka to druhý štěstí, několik tisíc kilometrů dál se přesunem a tam na řece Amurdarie Jurij Tury si látá kamizol z pytloviny, bouda slučená z Benny od margarinu. Že? A říká, tak letos to celkem šlo, obě kozy zůstaly naživu, nazbíral jsem na zimu nějaký ostružiny, maliny, že jo. Holku mi vzali do komsomolu, ale ještě by to chtělo kousíček štěstí, lousne prstama, zazmí někdo boucha na dveře, kde odevřít a tam dva milicionáři v plné zbroji říkají, vy jste Ivan Ivánič? On říká, ne, ten bydlí vedle. To máte štěstí, takže... Přijede chlap takhle o den dřív ze služební cesty a teďka otevře dveře, tam 48 nohy, že jo. Tak nahlídne do ložnice, tam směť nahy chtěl, tak couvá takhle a na chodbě chytne sousedka a říká, jestli pak víš, Bohožíku, to tam má růžena. No nějaký chlap tam, jako, no to je můj starý, jdeme, pomstíme se, vy tak zatáhne do kalhoty dolů, pomstí se, že on se oblíká. A říká, ne, to je málo, ještě se pomstíme, tak zase kalhoty dolů se pomstí, se oblíká. Ne, opravdu, to je málo, musíme si pořádně pomstít, tak zase kalhoty dolů, zase se pomstí. On se oblíká, říká, ne, ještě se mi pomstí a on se na sebe podívá a říká, když já už jsem ji odpustil.